OK, jdeme na letiště. OK, tady to teďka zastavím. Jak vidíte, tak už jsem doma, už je po operaci všechno, teďka stříhám to video. Všiml jsem si, že jsem byl do toho tak unešen, že jsem vůbec neřekl nic, co se děje, tak abych to teďka rychle shrnul na tom začátku. Letíme do Turecka, letíme do Istanbulu, kde ve spolupráci s newhair.cz, v popisku máte odkaz taky, si jdu nechat udělat vlasy. Jak vidíte, výsledek už je ready, všechno tady tomu se dostaneme, takže teďka jedeme na letiště a letíme do Turecka, do Istanbulu, kde proběhne moje transplantace vlasů. Tak jsem na letišti a trošku jsem to dojebal, protože jsem myslel, že odlítávám ve 13.15, ale to je otevření letadla a letí se až ve 2. Jsem teďka tady v 11, takže jsem tady 3 hodiny před odletem. Ne 2, ani 1. 3 hodiny, super. Tak před odletem se pěkně posilnit guláš a okurkový salátek. Tady to bude nějaká novinka, jsem ještě neměl. Jsem se sladkost. Doporučuji, když budete na letišti, tak chodíte takhle sem. Je tady ty restaurace, protože to celý mě vyšlo na 220 korun. Když půjdete do nějaký jiný kraje, prostě dole, je to v tom hodně patře, tak budete platit jako hrozně randa, tam jenom za půl třeba kilo. Tak jo, po 3 hodinách nebo po 3,5 hodiny, co jsem tady na letišti, tak konečně jdu do letadla směr Istanbul, Turecko. V životě jsem tam nebyl, takže se těším hlavně, jaký to bude, jaký to tam bude. Je tam o něco teplej než tady, nějakých 7 stupňů teďka. Let byl docela v pohodě, trval 2 hodiny 40 minut cca, dali se v pohodě sklopit, takže jsem se jakoby prospal v tom letadle a najedl jsem se a bylo taky fajn prostě. Jednoduchý let do Istanbulu, pohodička, posun 2 hodiny čase dopředu. V Česku je teďka 17.02 o 2 hodiny. Wow. Turecko. Tak jsem tady, prošel jsem pasovkou. Teďka musím najít sečnu, která se tady o mě postará, která mě odveze na hotel. A budu to všechno ready. Hlavní důvod, proč jsem se rozhodl letět z newhair.cz, tak je to z toho důvodu, že v tom balíčku, kromě operace, tak máte letenky zaplacený, máte hotel 5hvězdičkový zaplacený, máte v tom delegátku, českou delegátku, která prostě vás vyzvedne na letišti, všechno vám vysvětlí, co to bude, co se bude dít, jak to bude probíhat, jak to prostě bude vypadat všechno a takhle. Jde se vám na ten hotel, tam vám prostě zajistí to, aby registrace proběhla v pořádku. Předem, než tam vůbec letíte, tak s váma komunikuje, posílá vám prostě různý papíry, které musíte mít, třeba například přílet do Istanbulu nebo do Turecka a všechno vám prostě předem pošle, abyste byli ready. Odveze vás na hotel, tam vás nechá prostě ráno pro vás pošle řidiče, řidič vás odveze zase do kliniku, tam už na vás bude ona čekat a zase vás veme a prostě furt je s váma, jelikož tam prostě mluví hlavně turecky a anglicky a překládá vám prostě z turečtiny a překládá vám i z angličtiny prostě a furt tam je s váma po celou dobu. Něco potřebujete, nedokážete se s nima domluvit, protože ty Turci úplně neumějí anglicky tak dobře. Prostě řekněte, ať přijde Natálie, Natálie všechno vybaví. Natálie je Slovenka, bydlela v Londýně, prostě teďka byli nějakou dobu v Turecku, kde mají přítele. Byla mega příjemná, doufám, že nevadí karkal ty osobní informace, ale byla mega příjemná a bez ní bych to absolutně nedal. Bez ní bych byl zmatený a vůbec bych nevěděl, co se děje a bůh ví, jak by to celý dopadlo. Takže proto mě vyzvedávala takhle na letišti a jeli jsme právě jejich autem, který už nás čekalo na letiště, jeli jsme na hotel. Dobré, vysvětlíte, co jsem to robil, nebo to je jak džungla. Skener. Okay.
Po příjezdu na hotel jsem prošel takovou jako kontrolu, dal jsem tam baťoch, takhle detektor, všechno možný. A byla registrace na samotný hotel, tam jsem zase musel ukázat nějaký odkaz a takhle, s čímž mi Natálie pomohla. A mohl jsem ready se vydat na pokoj a pak potom do města na jídlo a takhle. Tak jo, dámy a pánové, jsme na hotelu. Rozvedavej, jsme ve 17. patře, 17. patro. Vypadá to krásně, těším se na to, jsem zvedal, jak bude vypadat pokoj. A nějak se dám jako dohromady, nabiju si telefon a tak a pojedu do centra. Tam nebudu úplně brát kameru pro jistotu, protože budu sám, tak nechci, aby mi třeba někdo vzal. Ale... A tady, hele. A já mám, že 17.07. Jsme skoro nahoře. Wow. Let's go. 17.07. Tak jo. Sopa. Jej! Wow! Koupelna, sprcha, skut! Šatna, dar, telička, hezky. Jej! Welcome, Jakub Smrek, nazdar, kámo! Tady to bylo pro Rodea, ten se mnou nakonec naletěl. Wow, tebe jebe! Tak jo, výhled uvidíme zítra ráno. Já si myslím, že tady ten minivlog z cesty sem bude takhle stačit. Tak, co bude zítra? Zítra je můj den operace. Ráno pojedeme na kliniku, nebo ráno se nasnídám, nechám si sem přivést snídaně na pokoj. Pak v 8 už jedeme na kliniku, tam se udělá konzultace, odeberou mi... Myslím, že ne, voholi mi hlavu, jo, takže mě uvidíte holohlavýho v příštím videu. Berou mi tady ty cibulky, kterými pak budu dávat sem. Operace bude trvat 6, 7, 8 hodin, uvidíme, jak dlouho. Těším se na to. Jakub bude mít vlasy, Jakub nebude mít kouty. Nic, sledujte můj Instagram, tam vidíte všechny výběr, je tam výběr numé na Instagramu, hezky, že Turecko. Uvidíte tam všechno. Je to tak, mrkněte do popisku, jestli vás zajímá víc o tady tý možnosti transplantace vlasů. Vím, že to prostě má problém s tím hodně lidí a tady to je skvělá možnost, jak si zvýšit ego. Ještě víc než mám teda, takže úplně nevím, jste dobrý, ale prostě budete se cítit líp a já jsem za to. Ať si každý upravuje tak, jak chce, jen prostě, aby se cítil dobře a o tom to je, cítit se dobře ve vlastním těle. Není to jenom o tom přijmout své chyby, to je samozřejmě nejlepší, ale když prostě máš možnost si to opravit nějak, tak prostě do toho jdi a neřeš ostatní kici, že haha, ty jsi nechal udělat vlasy. Co jako jebat. Mějte se krásně a zítra se vidíme. Píš s vámi lidi.